Prosím tě, tomu neuvěříš zase dneska. Já jsem našla úplně perfektní dietu, je to na internetu, takže to musí fungovat, musí to být pravda. Já jsem našla kaštanovou dietu. Je to low carb, ty jo, to je úplně nejvíc keto, jak to můžeš mít. A hlavně víš, na co to nejvíc funguje? Vykašleš se prostě na všechny sacharidové vlny, protože oni ti vůbec nepomůžou z vnitřní stranou stehny, rozumíš, tam je ten tuk. No to je samozřejmě, že tam je nejtučnější ten tuk, je to logicky, protože jako když se osvětšíš, tak už je daleko tlustí, no a ty kaštan tomu strašně pomáhá, ale když mi ten fík mluví tím a tomu neuvěříš, ty nesmíš oloupat, ty propíchneš vidličku, ty enzymy z těch kaštanů vlastně, díky tomu, že děláš na pář, jsem zapomněla říct, že to je prostě důležité dělat na pář. Miláčku, prostě my nemáme parní hrnec, musí okamžitě koupit parní hrnec, protože já ty kaštany musím dát čudovat. Pokud nemáš nějaké kamaráda myslivce, protože já ty nevím, kde se žil, to vůbec není sezóna, rozumím, že jsem se všechno udělala zvířátka s dětskama a ty kaštany já nevím, co budu dělat, já budu muset snad začít cvičit. Na co koukáš? Večery plné vánoční pohody vám zaručit nedokážem. Klid pro nákup vánočních dárků však najdete na www.nutrend.cz.